V březnu odstartoval 9. ročník literárního jara ve Vsetíně. Jeho organizátoři, nadace Masarykova gymnázia a Masarykova veřejná knihovna Vsetín, program připravovali jako oslavu z tého výročí vzniku Československa a 90 let od založení vsetínského Masarykova gymnázia. Festival nabídne celkem 14 setkání se zajímavými osobnostmi. Jeden z prvních, 13.3., kam bych chtěla pozvat, nás čeká beseda s Jáchymem Topolem, což je velmi výrazné jméno české literatury. A určitě velmi zajímavý bude také Pavel Čech, autor komiksu 27.3. Kromě literátů, výtvarníků a divadla nabídne festival také setkání s osobnostmi z lékařství, vědy nebo veřejného života. Určitě studenty pozveme na přednášku generála Andora Šándora, která si myslím, že bude výjimečná v současné době i velmi potřebná, protože nebezpečí určitě číhá po celé Evropě. A veřejnost bych bezesporu pozvala na přednášku mimořádného vědce, psychologa, doktora Klimeše, který bude přednášet v Mramorovém sále Vsetínského zámku a bude to 5. dubna od 17. hodin. Přednáška Andora Šándora se uskuteční v aule Masarykova gymnázia 21. března. Vědec Michael Lansborough je hostem literárního jara už po několikáté, tentokrát se ale představí v roli moderátora finalistu FameLab. Už mnoho let nadace Masarykova gymnázia spolupracuje s britskou radou, tak se nám podařilo letos připravit program, kdy vystoupí vlastně vítězové národního kola FameLab. FameLab si můžeme představit jako laborku v překladu. Jsou to mladí vědci, kteří mají určitý čas na to, aby předvedli vlastně srozumitelnou cestou ten svůj objev nebo vynález. Program je naplánován na 24. dubna v kině Vatra. I letos budou hosty festivalu úspěšní absolventi Vsetínského Masarykova gymnázia. Tentokrát to budou doktor Vojtěch Patkoš z Karlovy univerzity, major Filip Smolík a nebo také pěvecký sbor Hekal. Kompletní program literárního jara, který skončí 9. května májovým čtením, najdou zájemci na facebookovém profilu Literární jaro Vsetín.